Ahoj, vítejte na kanálu Záhadná země, místě, kde se ponoříme do nejzáhadnějších a nejfascinujících příběhů našeho světa. Pokud máte rádi tajemství, nevysvětlitelné jevy, záhady a neuvěřitelné rekordy, jste tu správně. Nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr a zapnout si zvoneček, abyste nepřišli o žádné nové video. A pokud vás zajímají i další záhady, připojte se k nám na sociálních sítích, kde najdete ještě více úžasného obsahu. Odkazy jsou v popisku videa. Tak co, jdeme na to? Pojďme společně rozkrýt tajemství naší planety. Na naší planetě existuje místo, které fascinuje i děsí zároveň. Jeho pověst plná zmizení, selhávajících navigací a nevysvětlitelných jevů přitahuje pozornost vědců, dobrodruhů i milovníků záhad už celá desetiletí. Říká se mu Bermudský trojúhelník. Oblast mezi Miami, Bermudami a Portorikem je na první pohled ničím neobvyklá část Atlantiku. Ale historie tohoto místa je prošpikována událostmi, které vzdorují logickému vysvětlení. Dnes vás vezmeme na cestu plnou mizejících letadel, záhadných signálů a teorií, které sahají od magnetických polí až po mimozemské civilizace. Tajemství Bermudského trojúhelníku začalo získávat na pověsti už ve 40. letech minulého století, přestože první zaznamenané zmizení se datuje do roku 1918. Tehdy zmizela loď USS Cyclops, která přepravovala manganovou rudu. Na palubě bylo 306 členů posádky. Loď se jednoduše vypařila. Žádné vraky, žádné nouzové signály. Pro americké námořnictvo to zůstává největší neobjasněnou ztrátou lodi v jejich historii. Ale pravé pozornosti se trojúhelníku dostalo v roce 1945, kdy došlo k incidentu, který je dodnes považován za nejikoničtější záhadu této oblasti. Příběh letu 19. 5 torpédových bombardérů Avenger vyletělo z vojenské základny na Floridě na cvičný let. Co se mělo stát rutinní misí, se proměnilo v noční můru. Krátce po vzletu začaly posádky hlásit problémy s navigací. Velitel hlásil: "Nevidíme pevninu, všechno je podivné." Krátce na to zmizely všechny letouny z radarů. Pátrací letadlo, které bylo vysláno na pomoc, zmizelo také. Ani jedno z těchto letadel nebylo nikdy nalezeno. Teorií, které se pokoušejí vysvětlit, co by mohlo za těmito zmizeními stát. Jednou z nejpopulárnějších teorií jsou magnetické anomálie. V oblasti Bermudského trojúhelníku se údajně nachází odchylka ve směru magnetického severu, což by mohlo zmást navigační přístroje. Kompasy zde mohou ukazovat nesprávné hodnoty, což by mohlo být fatální pro lodě a letadla. Ale i tato teorie má své odpůrce. Moderní přístroje by si s takovými odchylkami měly poradit. Další zajímavá teorie se týká metanu. V oblasti Bermudského trojúhelníku byly objeveny podmořské ložiska metanu, který může za určitých podmínek uvolňovat obrovské bubliny na hladinu. Tyto bubliny by mohly snížit hustotu vody a způsobit, že loď rychle klesne ke dnu. Je možné, že právě tento jev stojí za některými ztracenými loděmi? Atlantik je známý svými nečekanými bouřemi a prudkými změnami počasí. Někteří odborníci věří, že kombinace silných hurikánů a náhlých bouří může být příčinou zmizení letadel i lodí. Ale i zde zůstávají otázky. Proč nebyly nikdy nalezeny žádné vraky? A co, když je pravda ještě neuvěřitelnější? Někteří věří, že v Bermudském trojúhelníku může docházet k interakcím s mimozemskými civilizacemi. Jiní tvrdí, že by mohlo jít o časové portály, které pohltí vše, co se ocitne v jejich dosahu. Tyto teorie zní jako ze sci-fi, ale právě jejich fantastická povaha přitahuje největší zájem. Záhady Bermudského trojúhelníku nejsou jen o zmizeních. Někteří přeživší popisují zážitky, které vzdorují logice. Pilot Bruce Gernon tvrdí,
že se při přeletu nad trojúhelníkem setkal s podivným mlžným tunelem. Když jeho letadlo tunelem prošlo, zjistil, že urazil vzdálenost, která by za normálních okolností trvala 75 minut. Za pouhých 45 minut. Byl to časový skok nebo pouhá náhoda? Ať už tomu věříte, nebo ne, příběhy jako tento přidávají trojúhelníku na záhadnosti. Zůstává to záhadou, Bermudský trojúhelník zůstává jednou z největších záhad naší planety. Přes veškerý pokrok vědy stále nemáme jasné odpovědi na otázky, které nás tolik fascinují. Co si myslíte vy? Je Bermudský trojúhelník jen místem plným přehnaných příběhů, nebo skutečně skrývá tajemství, která čekají na své odhalení? Sdílejte svůj názor v komentářích. A nezapomeňte nás sledovat. Příště se podíváme na další fascinující tajemství našeho světa.